Jiří Brudhans, geolog a hydrogeolog z Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy. V úspěšném projektu se zabývá vlivem napětí daného gravitací na erozi pískovce. Já se s týmem kolegů zabývám vznikem skalních útvarů a vlivem tlaku hladinové masivu na erozi a zvětrání pískovce, a to jak pomocí fyzikálního modelování, tak i vlastně modelování v počítači. Význam vlivu tlaku na erozi pískovce Jiří Brudhans objevil náhodou, a to při výzkumu lomu Střeleč v Českém ráji, kde zkoumali vznik kanálů vytvořených podzemní vodou. Tam také objevili speciální druh pískovce, který okamžitě reaguje na vliv tlaku ve vodě. To, co bychom museli sledovat běžně 100 000 let, to jsme schopni zviditelnit ty erozní procesy už během pouhých desítek sekund nebo minut. Čili ten materiál, když ho namočíme do vody, tak vlastně on se začne v místech, která jsou méně stlačená, rozpadat, a výsledkem je, že v dlani vlastně jsme schopni vytvořit skalní útvar postupně. Ty erozní procesy působí uvnitř porového prostoru a vytlačují ta zrna, která jsou méně stlačená, na které působí menší tření, a postupně vzniká vlastně v ruce sloupek. Tady už jsou poměrně dobře vidět i vlastně rozštěpení toho sloupku mezi ty dva prsty. Ten tlak vlastně nejenom zpomaluje erozi, ale to tlakové pole zároveň řídí ten výsledný tvar. Čili my už předem můžeme říct, jaký útvar vlastně vznikne v závislosti na tom tlaku. Ten tlak mezi zrny je to jediné, co ten materiál drží. Pokud ten tlak uvolním, tak se ten materiál okamžitě rozpadne na sypký písek. Výzkum kromě Českého ráje probíhal i na lokalitách v zahraničí. Na Stolových horách v Jižní Africe, v Jordánské Petře a na Kolerecké plošině v USA. Hlavním zjištěním je pochopení vlivu tlaku na vznik skalních bran. Nahoře je fotka jednoho z těch nejdokonalejších skalních oblouků a dole je video, které ukazuje, jak z ošklivého vlastně bloku pískovce, který má nějakou diskontinuitu, vzniká vlastně skalní brána. Čili je tu ten útvar na začátku, na konci, a pak bude vidět postupně vývoj, kdy ten blok je poléván vlastně vodou, a přestože ta eroze by měla snižovat ten povrch rovnoměrně, tak ve skutečnosti preparuje ven takovýhle nádherný skalní oblouk. Když se podíváme potom na modelování napětí, tak je jasné, proč k tomuto dochází. Protože už vlastně v okamžiku, kdy je tam diskontinuita, ten skalní masiv je v něm vlastně napěťový oblouk, a ta eroze nedělá nic jiného, než postupně eroduje ten nestlačený, ten tmavě modrý materiál, a postupně se koncentruje to napětí do toho oblouku. Část výzkumu se týkala zvětrání pevných pískovců pomocí solných cyklických testů, čili tady jsou vidět ukázky posledních těch vzorků, kdy vlastně se pomocí klece stlačí na určitou úroveň ten materiál a zkoumá se, jak dlouho vydrží to cyklické namáhání. To je vidět, jak postupně v těch jednotlivých cyklech ubývá ta hmota toho materiálu, a čím je stlačení vyšší, čili čím jsme dál směrem doprava, tím ty materiály vydrží delší počet cyklů. Vidíte, že zase vznikají sloupky, ačkoliv jde o úplně jiný zvětrávací proces než se střeleckým pískem. Čili čím větší je stlačení, tím déle ten materiál vydrží, což je nově popsaná skutečnost. Výsledkem je kromě fyzikálního modelování i nový numerický model, kde je eroze simulována v počítači. Ten umožňuje modelovat i složitější skalní útvary. Na výzkumu se také podílel Geologický ústav a Ústav struktury a mechaniky hornin Akademie věd. Publikován byl například v časopise Geology. V současnosti začínáme studovat vliv tlaku na erozní a zvětrávací procesy u jiných materiálů než u pískovce, a zabýváme se také dalšími fyzikálními poli, které ovlivňují zvětrání, jako je třeba vliv hydraulického pole, čili pole vlhkosti vlastně v hornině na to, kde budou deponovány například sole a kde bude docházet k solnému zvětrání u přírodních útvarů, protože tyhle procesy jsou velmi málo studovány a velmi málo se o nich ví. Dochází tam k velmi složitým interakcím,
které je potřeba prostudovat, aby se tomu fenoménu lépe rozumělo.